Takže režim výzvy v Edgefieldu, bez pilulek, bez psychiky, bez sanity a bez důkazů. Bude to těžké. Ty koko. No a jdem na to. To bude, no. To bude. Tak já mám ready. Štěstí, my se ničeho nebojíme, jsem zrovna, jaký máme vybavení. A Juli má kilo. Juli už má stovku, ještě tady není, ty vole. No dopadale. A už je tady. Ježíš, jedničkový. Sedáte fe. Tak budem doufat, že to bude balší, aspoň jedno. A dvojkový foťánek. Dvojkový zapík. Pecka. Tak hlavně, že vole dvojkový, no tak všechno je dvojkový. Ne, dvojkový, to je dvojkový. Krucáky. Krucáky, ale dvojkový. Jo, jedničkový. Jo. No. Já nevím, no bez MF-ko, důkazů, mikrofon. Já nevím, jak to myslel jako bez důkazů. No, že asi tady nemůžeme tady prostě. Čemu nám to trvá do prčice? To se nemusí bát MF-ko. MF-ko, tak zjistí, MF-ko zjistí, kde je, že jo? Možná. Že jo? Na zjištění, jedině. No. Hmm. Tak dáte si kadidlo. Hlavně. Taky co já mám, krucifix, mikrofon a... Jo, tak mikrofon teď ne, až příště. Kadidlo. Týlko, jo, klíč. Tady jdem na věc. Pokus číslo jedna. Jsou, nebo ne? Nevím. Jo, jo, jsou vpravo. Vpravo v garáži. Hmm. Máte kadidlo? Ten tak. Šla nahoru, asi začala nahoře, podle mě. Jinak... A tady zavřela dveřma, tady zavřela dveře. Teď jo. Teď před jednou zavřela tady dveře. Žrávám sem krucák hned. Tak. No a co teď, vole? No... Co to před těmi? Nevíte, jestli jsou propadý předměty. To netuším. Krucák. To máme chvilku čas? Pojistky nám není dobrý. Dala jsem sem druhé. Okej. Okay. Já myslím, že schovky tady asi budou. Okay. Že to jako nebude nějak jako... Eventíček byl. Budu zavírat dveře, ale když je dostal svíčku. A jo. To bylo poprvé zasnutí, nebo jste ještě tak počítali. Jo.
Pauliny. A sebe byla někde bokem, bo. Já to dám víc zaprostřed. Tak ať je to jako přes celou tu místnost, že jo? Jasně, jasně, jasně. No. Tady jsem dala hromádku malou pro Poltýho, ale zatím do ní nekopl. Mně se zdálo, že teďkon se objevila jinde, čověče, svině. Ježiš, to ani neříkej, vole. Ani spr... Svíčka furt svítila. Ten její pohyb je takový normál. Mně říkala, že byla taková pomalejší trošku. Že no. Neměla line of sight, vole, když šla za Deanem. Do té garáže. Jo. On byl před to svíkou, ne? Jak se to zdálo? Před ní, no, protože mě nevyndal, jakoby, to není Diogen, že jo? To ne, no. Jak pootevřel ty skřínky, ty vole. To tvoji, to bylo celkem funny. No jako, není nějak jako, že by běhala rychle, no, ani to. A třeba nám dá jako MF-ko důkaz, vole, nebo něco, nebo Spirit Box, na co by to tady bylo? No nevím, člověče. A to, tak já to zkusím, vole, nebo? Tak to zkus. Spirit Box zkusím. Kakadlo mám, to je hlavní, je tam ještě jeden krucák. No ale ty krucáky mohly dát aspoň dvojkový, ty vole. To. Ahoj. Slyšíš mě? Slyšíš mě? Dobrý. Amen. Co jo, si tě slyší. Slyšíš mě? Slyšíš mě? Slyšíš mě? Ahoj. Mluv se mnou. Mluv se mnou. Jsi tu? Slyšíš mě? Zapíči, podle mě ne, vole. Já to dám sem na chodbu, jestli tady zrychlí. Jdu ven. Jo no. Motion sensor tam dám. Jo, tak to. Teď našla ta s***ně. Ale byla, když se podívám, no. Mě tam našla, to je divný. Dvakrát jsem se tam schoval a nic a po třetí mě zabije. God damn! Ta s... No každopádně na elektronice jí to nezrychlilo. Co ta sůl je rozsypaná, rozšlapaná? Je rozšlapaná, protože Vrejta to není. Vrejta to není. Deugen to taky není. Poltergeist taky ne. Podvez má hýbe hodně, no. Je tam ta hromádka furt, tady no, stojíš tady. Jo je. Takže Poltergeist ne. Podvez má hýbe hodně, no. Máre mi hned nezhasnul, takže to taky asi není. Pravda. No, problikával normálně, takže jakoby na to čus, dýdy. Byl slyšet, takže Milink to není. Jo, jo, Milink to taky není. Dvojčata taky ne, ne, že byl furt pomalej, mi přišlo. Jo, okej, taky. Ne, Rajču to taky není. Pravda? Jsem chvilku přemýšlel. Jsem mi tady bukli dveře. No... Měňavec taky ne, já jsem viděla furt paní v šatech. Furt ta vysoká paní. No. No svíčku tak nějak jako jednou, ale pak vůbec. Maria. Ne. Tady mne hodil papír. Byla celkem pomalá, no, ale mi tak byla... Ještě problém, že my nejsme 100% jistý tou místností, no. Abychom věděli, v který je zima. Se nejsou freezing, že jo. No jasně, tak může tam být jeden stupeň, to je furt pro ní jakoby chladný prostředí. No jo, stupeň, ale tady není jako teploměr, že jo? My nemáme teploměr vůbec. Aha, ve výbavě, no tak to je dobrý.
No, že by nějak extra neproblikával, nevím, shade, a Jiremi taky nesedí, ten by byl z dálky hodně rychlej. Jo, to je pravda, tenhle jsem byl pomaloučkej. Neměl podle mě lane of sight prostě. Neměl, jo, tak to bude někdo v freezingu, ale. Huntu nebo tak. Bo Revenant, vole. No Revenant, když jsi schovaný, tak je úplně No, když jsi schovaný, tak je pomalej, no. No, no to mi to nesedí. Taky ho škrtne. Takže? Já nevím. No, Dini, ty máš nějaký názor? Ty to není žádný special ghost. Já bych dala Jurej. Cítíš to na Jurej, jo? A nezvychil, když mě viděl. Nobody Sunny tu máme na nule už od začátku. Moroj by byl rychlej mat. Jo, takhle, že Moroj to být nemůže. Jo, Moroj to být nemůže. Ne, Moroj, tady. No. Já dávám asi Jurej. Jurej je. Zase, jako, dve, jako takhle, hejbal hodně dveřma, ale ani jenom je nezavřel úplně. No jen při eventu. Ne, on nezavřel normálně. Čumak se mu zase hejbe. Má rád dveře, dáme Jureje. Zdar. Tak jo. Tak ty něco dáváš ty. Čekej, na tom nejsem. Co dáváš ty, co jsi říkal? Že nevím. Tam něco klikne Julink, něco tam klikne Julinka a odjíždí. Julinka říkala, že dává, dává. Jure, jakoby furt si hraje zdařma, to sice není, dávě, no. Není to ukazatel, kdyby to byl Jurej, tak je zavře, což jako... To se to šahá, vole. Ok, no. No, asi to nebude, ale... Nebude, my jsme tady ne. Hodinu hledali. Můžu jet, jo? Jo, jo, jo. Byl takový pomalejší, no. Za mě to bude Huntu. Myslíš, jo? To by byla hodně. No, nebyla nějak extra rychlá. Vole. A přitom já ho slyšela i přes, ty dve, přes tu zeď, vole, venku. Byl slyšet celkem dost, ale... Něco taky zvlášť, že byl celkem slyšet, no. A to je jedno, příště je to bude lepší. Tak jedem. Teď to bude čistě jenom o tomto rašovat a zkoušet, dokud se nějaký duch vložně neexpouzne, no. Poušíš parabolu, jo? No, ale ono to moc nejde, vole, v tomhle. Aby se mi nespawnul u prdele. Aha. Tak pojď, Dani. Ten tak. Ten tak. To je nahoře. Ty vole. Ty hunt. Jaha. Jo. Tak já říkám, furt je hát, what the... Kde umřel, vole? Někde u nás tady. Oni byli nahozený pojistky, ha? No, oni tady jsou nahozený. To tady je toho poházenýho. A spawnu, je tady. Tam jsi šel do piče. Šla každopádně ze zhora. S jakým jsem, jo? Jo, jo, určitě. Ale byla i dole, koukám. Jsou kombinačky hozený. Koukám, že všechny schovky jsou asi po sebe.
Tyva tady taky řádila ve sklepě. To jo. Takže jdeme nahoru, jo? No, budeme muset, no. Řadidlo ruky. O, oh, kurva. Krávo zastanu. Špiška. Takže tady asi facha. Asi paní. Já jsem tam krucák radši. Oj. Aha, dobře, no, vyhrám, no. Do prdele. Já jsem tam krucák. Bohínek! Kráva. A parabolu si zkoušel teda? Nemám místa na ruce, že jo, už vole. Tak tam krucák. Nedám ho tam, není tam teď krucák. No, není tam, no. No, tak jo. Ještě jeden v autě, ale kdybych chtěl. Pro ně rychle, celo to stihnu. Já se pojím jít nahoru. Je tam. Docela dobře zafuněla to mikrofon. Jo. Jo. Takže konec. Jo. No ty vole. Jo, měl MF-ko. Moc daleko nedoběh. Šel jsem ven. Zase v garáži, já vždycky, když nevím, tak jdu garáž. A kde se ona vždycky přijde se spouny na mě tady úplně? Ty kurva, nech nás bejt. Jo, no. Beru pravej. No ale furt nevyhazuje pojistky, to je dobré. Co? Někdo hnul s lokrem. No se spawnuje dál, no. Ale odvírá lokry, koukám ty vole. Píče. No. Sound. Je přede mnou. Je.
No. Pomalá mrtka, no. Pravda. Jich for na uleč a uzdrhnu. Kde je nahoře, jsme osady, jo. Tam asi nedoběhnu. Já vím, zkusím na místo. I wish for knowledge. Tak vy mi řeknete po hodinu po té, co skončil Hunt, že už není Hunt? Já nic neslyším, já potřeba, abyste mi řekli, kdy skončí Hunt a vy. Asi ne, asi ne, asi ne. Ale nemůže být hnedka Hunt za Huntem, to jste mě řekli po dlouhý době. No jo, nemůžou být hnedka po třech vteřinách znova Hunt. No není jedno, Vrejta, no, typče takovýho easy killa z ducha jsme zrovna měli. No, takže nic. Mě nemají vysílačku. Tam. To znamená jeden z těch duchů, který se dal odhadnout bez důkazů. Ale v rejtu byl jako normální docela. Spí. Já se nemohl trefit do toho loku, já jsem se koukal přes borůvku, přes ducha a nešlo mi to prostě, no. Možná jsem měl pak koukat už k sobě, no. Ale všechny schovky jsou schovaný, jsou otevřený, takže si prostě pamatujte, kde jsou lokry. Zapalovač nikdo nemá, vole. Bo to je pro čtyři. Pro čtyři, no. Máte sklíč, jo. Ten tak. Mohl bys aspoň jednou přežít, co? Já. Oh, no. Oh, no. Zase byl někde nahoře. Tady je bota, možná je zase tady, jo? Dveře jsem slyšel. Já tak. Ne, ne, dobrý. Ne, prostě mě pootevřel, no. Jdu si pro něco. Já taky, Denis, mám venku. Yeah.
jak stojí tady. Tak jdem. Pouštím parabolu. Jo, hrajte si tam, já tady ve mně se nudím. Já si myslím, že bude tam vzadu a vlevo. Nebo v koupelně, tam prostě rovně. Tam jsem slyšel ty dveře. Tak ne, tady je to. Tady ho dělá věcma. Jo, zrovna schořel. Eventíček, trošku takovej... Rozbil žárovku, piču. Byla desítka vteřinu. Ty vole, no to bylo jak schořel v krucák, ne? Mhm, jo. Uvčil vodu, počkej. Ti říkám, že... Ale to je divný. Krucák schořel. No. A i tam to házelo, jakoby, že ho... A teď tady šák na dveře. Je tady zase packa. Tak nevím, no. Měl jsi spřát někoho oživit. No a Wish for Life je, jakoby, že se s někým tradeš. Revive my friend. To ono to jakoby ve stejný kolonce. Šel do sklepa. Pro uhlí. Já ji zkusím vyhodit. Pouku svíčku. Jsem ji ukradl. To je moje, vole. Ant. Škrká. Běždí mě nás Thank you.
Konec, Phantom, jdeme. Řekni mu to. Konec, Phantom, jdeme. Vlastně. Já jsem to, jak jsem překlikával, tak jsem se koukal, já jsem asi rozsvítil baterku. Já jsem rozsvítil baterku, víš? A já jsem nebyl jistý, že jo, nechtěl jsem to zapnout před ním, že jo. Říkám, tak buď a nebo. Protože já jsem ještě to kadidlo hodila z lokru ven, vole, když hořelo. Aby náhodou. Správně, já jsem ho normálně zdrhla, že jo? Jo, to se vůbec divím, že tě nezabil, protože ty jsi mu dala vloženě pusu úplně. No, a pak kadidlo a... No, takže nic tam není, ale já nevím, jako on tam byl. Ne, vole, já jsem tě viděl, fotila si přímo jeho, přímo ho vyfotila, čumte. Vyfotila přímo ducha, a tady není nic. Tak teda asi jedem, no. A nebyl skoro vidět, zproblikával to, že nebyl skoro vidět, na 1000% Phantom. Tak Phantom dáváme, jedem. O, já jsem přiklikal těma věcma, nebyl jsem si jistý, jestli mám za baterku. A nevadí. Ne, to jsem se prozradil sám. Konečně. No, to jsem chcípnul, tak mám jenom o 200 víc. To je míň. No to jo. Teď nemáš co získat, že jo. No, tak máme prvního. To by se to ale nezapočítá, umřel se. Já ale započítám. Započítá se mi to. Jdeš mochyt? My to zatím připravíme. Takže zapík. MF-ko, baterku a nemusím. Jo, kruten. Smrad. A koukám pojistky, stalo se v garáži. To můžeš ověřit u toho zápisníku v autě s výklady a úkolama, ale já vím na 1000%, že se to započítá, to nemusím kontrolovat. Máme ty zápisníky tady. Vidíš? Splňte režim výzvy 1/3. Nekecám, nejsem žádný noob. Když by to tak fungovalo, tak už by najednou to tak nefungovalo. Přesně. Já to nevím, proto to říkám. Já to vím na 1000%, protože to děláme každý týden. We are not noobs. Jdeme bez ní, ne, počkáme. Je to démon. Ta taky poznám, a jo, je to démon. Je to vidět, no jasný. To je jasný, to démon. Tyhle, jako máme nějakou sanitu 5%, je dobrý. Průměr. Kdyby si, aspoň, kdyby si tady aspoň člověk mohl pustit rádio v tom karavanu, víš, aby mu jakoby ta sanita jakože jo, jsem víc happy, víš, jako úplně, víš, aby ti toto mentální zdraví trošku jakoby tomu pomohlo, víš, by si hezky přišel, dobil by se tady, pustil by si tady Michael Jacksona a wuuu, a jdeme, šli bysme dál zase nahypovaný, víš co. Jo, tak. Nebo Marilyn Mansona. Říkám, že škoda, že to rádio v tom autě nejde pustit, že by si trošku zvýšil k těm sanitu, víš. Přece pustíš rádio, zatrsáš si, dáš si panáka a jdeš, víš co. Tak si mám equipment a jdeme na něj. Tak nevím, ne? Jo, tak. Já jsem myslel, že šel, ale on je potrátný. Aaaa, Dean byl odhalen. To je kadidlo, to není fér. Mě nefunguje kadidlo. No, že mi nefunguje kadidlo, že to není fér. No to, protože už, musíš se nejdřív pokadit. Musíš ho pokadit, to, tu slámu. Je zase ta Julieta. Guten Tag. Guten Tag. Do piči. Ty vole, svině velk vysoká. Pizděc, to je pana. Ty vole, no ale přímo u nás, mezi náma ta kunda. No. A zavřel důchodový dveře, jsem se posrala, vole. Jo no. Se. To si jistý, že to není Hunt? Času to vůbec není. Jo no. Někde nahoře. Na vole, jak nám tady motýla. Já vím, že jste v těch lokrech, ty mi zbrdi. To je taková píča. To je svině. Ona, ale buďte zprostý, vole. Nebuďte zprostý, nebuďte zprostý. Svině zvíře, ano. Prej svině, ženský pras. Co? Tady ta packa, vole, to tady asi furt.
nevím, čiže do pemťák. Ant. Vždycky v neděli se to resetuje, v neděli. Mikrofon. Asi začíná nahoře, ale viď? Jo, někdo vzadu, ale. Jo, teď jsem vylez. Konec. Jo, díky. Kde je Dýny, ty vole, kde jsi byl, piče? Mně se zdá, že je slyšet až fakt jako na blízko, že to je Melink, ale nevím, kecal bych. Kde tady byl? Jo, ona mu odevřela lokr. Mrtka. Pojistky v piči. Ne, no, jo, on tady praskla světla vlastně. Mně se zdálo, že jsi mi slyšel až fakt jako, víš, jako, že má ten nízký ten, že jo? Já se to moc nezdálo. Hmm. Tyve, Dýny ho zakrouhla, vole, ona mu odevřela lokr, no. To by otvíral taky lokr, no. Si čistím monitora a čupka odevře, bude. Mě to udělala taky, že jo? Mě taky odevřela oba lokry, já už jsem myslela, že jsem mrtvá, že jo, protože mě odevřela obě dveře. No. Já jsem tam stála, vole, u ramínka a ona na mě koukala, ale odešla, vole. Dýně nestih zavřít, no. No ty vole. Stejně to není vůbec sus, vole, že se ne, že tomu, pro toho ducha, jakože, se odevřel lokr a někdo zavřel, kurde, to asi mohl být. Nějaký druhý duch. No, každopádně... Máme ho, no. No, chodí... normálně. Tady se blbě chaseuje a tady není kde co, jako žádný stůl nebo něco pídleho. No, to je za ně, no. Okolo toho gauče jedině tady vpravo, vledovo. Jo, tam se taky někde chaseuje, asi se tam... Tak já tam jdu. Já už taky jdu, já jsem si šla pro mikrák. Bliká mi světla. Co? Probliká mi baterka trošku. Ježiš. Já to zkusím, no. Toto stihnu nebo ne. To se chaseovat, jo? Je ona mi zaspala, ta světla. Já se zaseknu o tenhle stolek, už to feeluju. Karty tu nejsou.
Hello. Konec. Vojka. Šlapal? Jsme sem dávali sůl? No jedna chybí. Pustila rádio. A tady tam sol. Krucák. Že máš pár vteřin dobro. Přát oživit, nebo ne? Už to? Buď chcípnu, nebo ne, hele, uvidíme. Jo. Aha. Jdu do garáže, on bude asi instalant, tak se schovej. Ještě vydrž chvilku. Dobře. Tak nic, a to se jak. Já se jsem tady Chase, no. Připrav se, Dýny, oživit. Hotovo. Prosím tě, otevřeš mi? Já nevím, na jakou stranu jsou dveře. Ty vole, pojď, jak já to vidím, takhle to pojď, taky pojď, vidíš. Pojď, rovně, rovně. Mám v ruce tu packu? Máš, máš. Já si pamatuju, jak štěkš ten barák. Furt rovně, furt rovně, furt rovně. Kudy zhruba mám jít. Zavřel jsem dveře? Jo, já tě vůbec neslyším. Jo, no, to je prokletě hrozný, no. A žije Dýny? Ne. Jak to? Tak on zase chcíp, nebo co? Já nevím, počkej. No má otazník, takže chcíp? Neoživila. Takže chcípl, no. Neoživila jsem ho, prej. Když jsem si přála znovu zrození do piči. Tak to nevadí, no. No tak teď už si můžu přát, vole, knowledge, protože... Jsi slepá. Jsem stejně, už je to... Kolik máš ještě prstíků? No ještě asi 4, tak se tak podívej. Tak tam dej den, knowledge a... Nevím, všechno. Tak kudy, tak tady, počkej. Tak... Kam mám jít? Teď si počkej, já jsem mu kadidlo, tam ještě nějaký. Já mám jedno u sebe, ale já ho stejně nepoužiju, že ho nevidím, tak já ti ho hodím. Počkej, sviť. Řekni až, ne, to je ruka, řekni až ho budu mít v ruce. Jo. Vy ho teď sviť na tu zem. No, musíš jakoby... Se můžeš... Ty nemáš baterku. No a skrč se, skrč se. No takhle choď. Choď skrčená, ono to je, má stejný speed, jsi skr, když jsi skrčená. Slyšel jsem telefon. Den a ještě? Den a nevím, no a tu knowledge. První knowledge, ať máme aspoň něco. V nánutí krouhnu. Tak já jdu do té skříně. Yeah. Já tam trefím. Já znám ten barák, že jo. Když mi řekne, až bude hunt, to já nepoznám. Plokru? Jo. Tak mě zavři. Přeji si znalost. Já to nevidím. Přeji si znalosti. Já nevím, jestli se... Krucák. Tak ho neslyšel ty, jo? No a zkurvilo by to... Já nevím. Hop. No, počkej, takže to nefungovalo. Přeji si znalosti. Nejsem utla. Nejsi. Přeji si vědění.
Už. To. To křupla. Hele. Aha. Není han. Ale pojistky jsou kantáre. Tak ještě se přeji si slunce. Han, han. Tuplo to? Aha. Jsem zavřená. Dobrý. No to nebo ne? Jo, jeden. Je slunce? No přišlo mi, že se to rozsvítilo trošku, no. Tak mi otevři. Jsem ti otevřel. Jde. Jo a jo. Tak co si ještě mám přát? Aktivitu nebo? Jo. Jo? To jsme v hajzlu. No pečkej, co tam teda máme? MF5. MF5 škrtnout. Škrtnout, že není. Tak. Já z toho těch chaseů jsem zmatený, jako přišlo mi, já nevím, jestli má line of sight, mně přišlo, že jsem za tím gaučem nebyl nějak jako schovaný, no. Mně přišlo, že ti skoro dohnala, vole. No pak jo, no. Phantom to není. Poltergeist taky ne, já tam mám hromádku a nerozkopalý. Tak to asi škrtáme. A do Eugena taky, vole. Mára, nevím, že by nikdo neříkal, že by zasnul hnedka. Mně smrdí to démon, vole. Moroj to zas nebude. Ta je taky ne. Jo, taky ne. Phantom taky ne. No, co škrtnu. Ne, ne. A jo. Tak v hlavě jsem si ho škrtl. Banshee, Revík. Phantu to není, vole, tady je všude normálně a ona chodí docela rychle. Chodí normálně, no. Můžu vybrat aktivitu, jestli chceš. Tak ona aktivní docela dost, takže. Bude se jde dovnitř. Tady, no. Tady. No, ale tak já nevím, no, nebo co si mám přát, vole, ještě. Tak já si budu přát I wish for life, vole. Počkej. Kolik mám ještě? 3? Mám to vyhodit na zem? Jo, 3 tam jsou. 3. Drapáky, vole. Tam už není asi nic, co by nám vyloženě pomohlo. No, není, no nic, no, já nevím. Zkusím oživit ještě jednou toho do jiného, vole. Ale oslepla jsem úplně k hovnu. To tady házíš nádobí, chudák. Tak já jdu do toho lokru zase, jo? Dobře. Jdu tam, doufám, že tam trefím. Řekni, až bude hand. Už je, nech to nepustit. Vlastně jde vzadu, matka. Už můjte. Já prostě, mně se zdá, že já vím, že to není, jo, ale mně se, kdyby to nebylo vyškrtlý, tak bych řekl, že to je milink, že ona prostě jde, já ji neslyším. Ale to možná tím, že jsem venku. Aha. Už. Tak, zkus tam nějaký vejš hodit, no. No a že budu v kedet, to znamená Dýny a... Tak Dýny aspoň bude neslepej, že jo? A pojď Dýny, pojď, pojď, pojď ven, pojď. Už jde. Resurrection. Nice. Jsou úplně roztračky, no, pojistky, no. Úplně rozbila, no. To je jedno z prokletí, no. Hmm.
No, no, no. No, sluníčko není každopádně, no. Je furt má. Hej, borůvka je v ripu a víme úplný lane. No. O to bude horší pak. Není ničím special, to jako mi přijde. Není, no. Takže to je démon, fakt že jo. Myslíš jo. Pej, takže to je démon. Vylenka si to myslí od začátku, proč? Prostě jí to tak smrdí, smrdí to jako démon. Každopádně pojistky jsou spálený, nestačí to už jako no chance. Konec. Tam jsou dvě přání. Žiješ? Jo. Jo. No ale... musíme tak udělat třeba... ale přes tu elektroniku mi nepřijde, že by se zrychloval, takže... Vrejta to koukám taky není. Ne, nezrychloval. Hunt. Hej ty krávo blbá, tady jsem. Zkusíme, jestli to není jodka, jestli není hluchá. Konec. Hele, já vyzkouším, až bude příští hunt, tak já zkusím na ní hřvát, jestli je hluchá nebo ne. Když... Počkej, dohořelej. Hunt. Sleduj, abych viděl, kde kam zatáčí, jestli mě uslyšíš. Jde dolů, jo? Hej, tady jsem, halo, tady nahoře. Halo. Hej, tady jsem, tady. A. Ale přišla za mnou, no. Tak jokaj to taky není, no. Nechci jak zjistit, kde si to jokaj nebo ne. To je z... No, co to znamená? No, že to není jokaj. Když zařveš a ona se po tobě neotočí, tak to... tak je hluchej. Jokaj nemá rád lidský hlas. Hey, Mr. Ghosty, can you hear me? No, ten, no. Konec. Tu máme výklip. Démon na sto prdo. Počkej, jak jako? Pane, je to démon na sto prdo, ty vole, tak to nevím, jak to přišlo, ale okej. Okay. Tak jdem, Dýny, Jelinka to rozhodla. A mám ještě jedno. Ale i tak nám to jako nehelpne, no. Hele, Jurej, já nevím, no, on tu rýmku má tak vzadu, že prostě nejsme schopni zjistit, jestli je zavírá nebo nezavírá, no. Ne? Ani jedné dveře nejsou zavřený. Takže Jurej škrtá. Ne, nezavírá. No, takhle, no. No, mohl by to být teoreticky, který píše, no, mohl to být mimik, který prostě simuluje Milinga, ale... to je fakt, že ten mimik to mění, jakoby... každý hunt je někdo jiný prostě, no. Nebo může a nemusí, no.
Mimik už taky ne. To by už změnilo, přesně ne, no. Já jsem moc nereagoval na ty svíčky, ale zdá se mi tam všude hořej. A nevím, se to stahuje i na svíčky, které jsou součástí toho environmentu. A nepřijde mi, že by mu nějak vadili, no. Takže buď to vančí, nebo démon. Takže jelikož jsou všichni pro démona, dávám démona a jdem dál. Máš zakliknu to dýny? Jo. Kosti jste nenašli, jo? Nevadí. Děláme výkly, no. Zkoušíme. Je to celkem řežba, no. Pro nováčka absolutně ne, to nereálný. Ty vole, vy si děláte piču. Protože hantil moc rychle, vole. Podle toho jsem to totiž hodila. 11 hantů, vole. A tak máme hantil dva strašně rychle. Ne, ale tam bylo právě jedno okno, kde nehantil, víš? Tak jsem si jakoby byl trošku to, no. Tak zrovna měl dobrou náladu, vole. Dobrý, jak má... Hned na začátku mi dal hunt, ale event jenom. No. Dal event, no. To bylo divný. Jo, no. Tak máme 2 ze 3, tak ještě jednou. Tak to je dobrý, ty vole, na to, jak je to těžký. Fuj, no tak už jsme profesionálové, že už jsme prostě dobrý, vole. Je to Barbara, Barča Rozvelová. Ježiši. Jdeme. Tak. Jdeme tak. Rozsvícejte vy hovada. Voda je nepuštěná. Já nemám. Tady. Ten. Zapík. Tady to je. Koupelně. Dole jo. Hajzl dole, vlevo. No a hází věcma v kuchyni, vole. Tak já nevím. Hodil na mě hrnek. Jiný je to ještě tak dole vlevo v koupelně, já nebych se viděl. Z té cestičky, jsme mohli pak sledovat. Někdo z vás nemá kakadlo? Druhý krucák. Jo, to je rychlý. Zase paní dvoumetrová. Čo? A krká. Krká, no, hodně. Pleje. To zasíná ta svině. Cool. Ej, nedělej to. Voda puštěná. Favorita to není. To mě těší. Vidím sem foťán. No, šance na to, že to budou dva stejný duchové za sebou je malá, ale ne nereálná. Už jsme taky párkrát měli stejný ducha za sebou. Furt tam šahá na ty dveře ten debil. Ant. A jde sám. Zpívá si. Denny chodí hodně do sklepa. Tam jsou také lokry. No. Pojď k nám taky ty blbko, hej! Jo. Bábo, plesnívko. Panec. Kouku mi to připadalo jako ony, protože fakt jako byla hodně vidět. Dobrý den.
Jo takhle, že jí měl vex v ksichtě. Ona mi otevřela lokr a čumila mi skrz něj. Mě. Jo takhle. U ty dveře má hodně ráda. Nemám kadidlo. Si popnu, jo. Ale sidequesty máme komplet. Moje skvělé fotky. Výtečně fanou. Abych jinak skapal. No, a zatím z toho úplně modrej nejsem. Modrej? Modrej. Tak si vem nový kakadidlo. Nebej no, tam bez toho. Zdechneš jinak, vole. No. Zatím... No. Dárovky hajdu. Jo, tak... Vpravo, no. Fake info? Fake info, no. V garáži. Fake info? Zase? Zdrav. Po sklepě. Real or fucker? Nahoze, no. Děkujeme. Krása. No jak byl rychlej, nebo co? No nevím. Stopy si vyfotil, jo? No dvě tam jsou nový. Chodně vyfotil. To bylo normálně, a když mě viděl, tak zvychl, no. Takže má line of sight, jo? Pej, utíkejte, no. Jo. To se řekne. A mluvil normálně. Třeba by se šel, aby ten duch se šel pojádat nahoru, no. Abychom viděli, tady jde přes tu elektroniku. Aby jsme ho viděli i po těch schodech, no. No chodí tam, no. Tak mám ho za sebou, mám mě volat Hans. Tak dám nahoru po parcičku, no. Tak teď jsem na řadě, já. Tak jo. Zasnu svíčku tady nahoře. A, nebo dohořela. To se bych dohořela, no. Svíčka píč. Tady no, běž. Tady si něco, já jdu jinam. Jiný pod sem nebo chcípnem. Pravda. Běž do toho druhýho. Až budete zaschovaný, řekněte. Můžu. I wish for day. I wish for sun. I wish for sun. Ne. Jestli se tady slyším. Tak příště. Já se jdu zkusit na něco přát. Ale vím co, ale... I wish for sun. Co bys nehybe? Zaplej, jsem zaplej. Halo? Mám to zkusit. Ne, ne. To co třeba ještě? I wish for... Trap the ghost. I wish for trap the ghost. I wish for wish. Co bys nehybe? To je vůl. Hunt. Hej, ghosté si tu? Hej, duchu, pane duchu. Proč ne, proč ta ruka mi zareaguje? Tak já zkusím už se hýbe. Jo, už. I wish for sun. I wish for sun. Že ani nedělá jako, že ne, s*** na tebe. Máš to v češtině? Nemám to v... Co? Přeji si slunce, řekni. Přeji si slunce. I wish. Já se podívám, ty vole. Pojď skipy. Já nevím. Už na mě se.
Já za to se budu přát na ulič. A tě pedro. No a teď se srkošeme. Ale jsem být, jo. Pojistky jsou v hajzlu. Nebo kde seš? Je někdo ve sklepě, Dini, jsi ve sklepě. Já se jdu něco přát. Co jde přát na ulič? Tak se schovej a zasný. Ale zahaď, nahaď pojistky, ať vím, že skončí hunt. Hey Ghosty, are you here? Dobře. A teď ještě furt nikdo nenahodil. Tak je tam ten Dini v tom sklepě nebo ne? Tak já jsem čekal, až bude konec, ne? Ty. Tak teď. A jsou dole ve sklepě, jo? Jo. Jo. Tak co? Už. To je dost. I wish for knowledge. Taky jde? Ty jsi byla kde? Tady jo, to by tě neslyšela. Dneska, paní. To ne. To je džukla. To je dlouhý Jan Hatíček. Jak svině, on je vyvolaný, že jo? No hlavně každý další kill prodlužuje hunt. No až jdeš, ty vole. Co dělá? Víc tady po baráku. Přizím. Teď už bydlíme my tady, hajzliku. Každopádně problikává normálně, ani ne málo, ani moc, takže ony ani Phantom to není. Na elektrice nezrychluje, takže rajč to taky není. Ještě je hunt. Ještě furt, no. Už jde pro něj. Máme líně na měc. Konec. Konec! No. A mě to každopádně škrtlo... Já tam nebudu, čau. Hele, ale škrtlo nám to hodně. Protože to škrtlo orb a tam je fakt to hodně. To máme hodně, nám to zúží výběr. Orb je dobrý. Dio to není. Takže pověste mi, co mám zeskat tom tajedu. Moroj to není. Ty vole, na Melinga nevím. Brita to není, Phantom to není. Oničan to není. Jin by nevyhodil pojistky, jen rozbil je. Gojča to taky ne, vole. Jakože ne. To byl furt stejně rychlej, pravda? A málej na offside, říkal Dini. Poltergeist. Nevím. To nevím, no. Spirit Gorio Mimic Milling. Démon. Jste říkali toho démona, ale na začátku byl to hnedka první event. Co říkali? Co jsme tam přišli? Já jsem chtěl vzít nějaký věci do ruky, to jsou všechno naše věci. Ty vole, pes. To bude říct dveře, ty vole. Uděláme hromádku tady u těch crucifixů. No.
Ale nevím z čeho, vole. Nejde vzít, tyba, tady ten... To je sůl, vlastně jsem nebyl. Sůl nejde vzít. Já myslím, že to je ta pasta posraná. Dukaj talíře, vole. Jo, on trošku se to hejbe. Už. Popni do toho, ty krávo. Takže na Poltergeist to jako házela věc malé, ne nějak extra jako dost, ale ne úplně. No. Že by to jako... Aha, že by se tím pak zradil, no. Má piči nějaký věci, vole. No, to dupání je slyšet fakt akorát, jako když jsi fakt už blízko, trošku to smrdí milingem. No mrtvole, to slyšíš vždycky málo. Jo. Ještě někdo říkali. Asi hej. Prtelky na fialky. Nevím. Já mu nenapsala, že je konec a on nebyl konec. Už šla dolů a pak zmizla. Ne, furt to tam hraje. Furt tady. Když slyším. Ale nahoře ji slyším. Už jdu. Já jsem, že teď nevleze, že ji asi slyší, řekl bych. Hej paní, co jste zač? Dlouhý hunty, ty vole. Jak svině. A to nemá nikdo, ne? Takhle. Je nějaký duch specifický tím, že má dlouhý hunty. To asi ne, ne. End. Tak jo. Nyní o tom, hunt by měl být dlouhý podle nastavení, anebo při kurz huntu. No právě no, teď žádný prokletý hunt nebyl, teď to prostě... To už nechci být. Tak to tak vylez ty vole z tý skřínky, vole. Ne, tam chci zůstat prý. Poltergeist asi ne. To určitě ne. Nyní na to přijde. Kam jde? No má defaultní speed a má lane of sight. No. Mimik by to asi už měnil. Cože? Kamimik by to asi už měnil. Jo, jo to jo. Po druhý za sebou, že by? Není vole, teď si myslím, že ne. Něco měl tam kruci... vědětce, ale nejsem si jistá. Ty kruci pisky to spálo hnedka, hnedka pro ní dva. A co myslíš? Nevím, něco mi říká, že to je spirit, nevím proč. Já nevím, třeba to je špatně. Já, ty máš vždycky spadat pravdu, vole. Nezapomeň, že jsi žena. Ale teď ji mít nebudu, vole. Ne, neboj. Máš, vždycky máš pravdu. To ho zeptej, vole. Ty vole, zívačka. Spal 7 hodin, ty vole, málo mi to je koukám.
Ale mám zakryklýho spirita, tak tam pak něco dejte a se jdu vyčurat. Jo. Nice. To ty vole, vidíš, že jsem dobrá, vole, ty pičo. A říkaj mi, podle čeho jsi to uhadla? Nevím, něco mi říkalo, že to je prostě spiritka, vole, nevím, prostě jsem dala na svoji intuici. To je jako ta hlas démona, že jsem viděl už na začátku za démon. Jo, no. Ale tady máte jasný důkaz toho, že žena má vždy pravdu. Poslouchejte ženy, oni vědí. Ne. 7 huntů, no. 5 minut útoku. Co mi? Neuvěřitelný, ne asi, ona má 6 smyslů.